Tady pár kuriózních zprávíček. Ano, usvědčený sukničkář, do nemocnice za ním přišlo všech jeho 17 přítelkyň. No dobře, ale tak to je příkladný sukničkář, když o něj mají takový obavy. Někdo má ženu jednu a ta se raduje, že leží v nemocnici a že ho nemusí vidět. Americké policisty školí, aby nezapomínali pistole na záchodě. Zřejmě je nějaký specifický zvyk amerických policistů, anebo je otázka, jestli jinde to tak nevadí, když je zapomenou. Čínští vládní představitelé vyjeli na exkurzi do vězení v rámci prevence před korupcí. Dobrý nápad, ten bych v Česku zavedl taky, i když dá se říct, u nás některý chodí už do vězení natvrdo místo preventivně. Psí pacienti na pražské klinice cvičí v akváriu na běžeckém pásu. Já když jsem to viděl, tak jsem se sám zasnil, že bych se taky proběhl. Ale pro lidi to asi zatím ještě není. Dejte na pizzu cokoliv, přál si policista, tak ji dostal s drogou. To si pošmáknu. No a podle posledního průzkumu srdci mužů prospívá jen jedna manželka. Já jsem hned studoval proč a dočetl jsem se, že to je hlavně proto, že při větším množství žen hrozí větší problém s infarkty a kardiovaskulárními chorobami. No, že je to kratší dobu, ale možná šťastněji. Tak, to by bylo všechno.